Takže dobrý naši verní pejsko, vítejte v další epizody Walking Dead. V minulé epizodě jste mohli vidět epické intro, kde umřel Omid a Krista následně byla v další části napadnutá nějakými bandity nebo prostě nějakýma zmrdama. Jednoho z nich se nám podařilo za pomocí pár zombíků zabít, respektive walkerů, protože netuším, jak se to řekne v češtině. Prostě zombíků, jsou to zombíci, akorát se jí tak neříká, hej, rovnou dávám resume game, protože jsem furt pumped. Natažím to teda rovnou, protože jsem... Jo, takže tou řekou jsme dojeli někam, nevím, dostali jsme achievement, nevím, jestli to můžete vidět. Jenom dva lidi dělali interactive story, to je trošku bullshit. Máme tady i režiséra. A vypadá to, že jsme buď mrtví, takže konec! A nebo jenom... Budeme kurevsky nemocní z té vody. A jsme all by ourselves, neboli naprosto sami. A máme možná i zlomené nějaké žebra, nebo je nám prostě jenom zima. Ale musíme být totálně promočení. To není moc dobrý nápad řvat. Protože buď to bude zombík, nebo nějaký bandit, který tě zabije. Takže... Jinak řečeno, jsme úplně v prdeli. Během prvních 20 minut všechno went to shit, když to už vlastně šlo v minulé season. Já jenom doufám, že se to ještě během této první epizody nějak dostane do nějakých slušných kolejí, že budeme mít nějakou skupinu, nějakou grupu. To se mi moc nechce zrovna otáčet hlava, až... Jakož dopadně tam někdo je, tak možná jsem mrtvý. Genius on den. Takže teďka se pokusím vyhopnout na tyto schody a budu doufat, že nahoře na mě bude čekat večeře, respektive snídaně. A vidíte, já jsem ještě neobědval. Holy shit. To už jsou až 4. A vzhledem k tomu, že dělám teďka video, tak na to není čas. Pokud se vám nelíbí tato grafika, tak jste... asi většina. Akorát je to takový zajímavý... No, Krista tam určitě není. Je to takový zajímavý... Dead Walker. Je to takový zajímavý styl grafiky, takové komiksové shit. Jestli jste si mohli všimnout u nějakých jiných her od tady toho studia Telltale Games, tak to mají všechno na stejné. Auč. Na podobné brdo. Mezi jejich hry patří třeba Wolf Among Us. A dokonce se chystají udělat Game of Thrones, takže kdo se dívá na hru o trůny, tak toto určitě můžete čekat na tomto channelu, až vyjde hra od této epické společnosti. A je to jedna z mála společností, kde opravdu za downloadable content neplatíte, ale zaplatíte přímo na začátku za hru a postupně vám dodělávají všechny epizody, takže EA by se asi mělo trošku poučit a nevyžírat akorát furt peníze. Já chci jít asi zpátky, blbost, co tam budu asi dělat. Je to opravdu jednoduché ovládání, takže bych řekl, že to je až pro děti, ale jestli by tyhle hry nějaké dítě hrálo, tak by z toho mělo asi docela... Au. Jestli tady budou medvědi, kobry a monkeys, nebo co tam ještě a všechno. Nějaké děcko bych z toho určitě mělo asi trošku noční můry. V některých částí. Je docela štěstí, že jsme už uschnuli. Protože se nedokážu představit, jaká jim by musela být kosa, aby nám musela být kosa. V tom větru, v mokrém oblečení. Tady nikdo není. Opatrně. Ježíš Maria, jsem se zrovna díval. Mám husí kůži, nevím, jestli to můžete vidět. To je stín to vlevo. Jsem tam díval, co to po mně leze. Já se bojím u tohohle a toto není ani tma. A to budu hrát pro vás Outlast, jo? Jej. Doggy!
Nož, nevrč, věrný pesek, to jste vy. A ten pes... zkusíme se... Zkusíme ho pohladit. Neboj. Super. Takže... Podle mě on má nějakou grupu, ke které nás teďka dovede. Že mě říkáte, že pes takhle sám přežil mezi zombíkama. Zombie dog, to by tak, taky bylo docela epické, protože jediné, co dělá, je kouše. A jsem tomu, jak jednoduše se může stát, že vás pes kousne. Tak což tak ani nevadí, protože to se zahojí, ale jakmile vás kousne zombie pes. Shelter. Achievement unchecked. Jakmile vás zkousne zombie pes, tak jste prostě v prdeli. Tady se asi taky něco stalo. Když to už vypadá, že tu hodně dlouho někdo nebyl. A určitě se podívám, jestli tu náhodou není nějaká... No už máme hlad, jestli tu náhodou není nějaká... konzerva s jídlem nebo něco takového. Žbaně jsem rád, že jsme našli aspoň pejska, když nic jiného. Podíváme se do toho vanu. Tak co tu máme? A další fotka s pejskem, takže víme už... Takže už víme, komu patřil ten pejsek, kdysi dávno před touhle zombie apokalypsou. Tady máme bohužel jenom hračky, nic na jídlo. Mám se podívat... Já můžu hodit ten, můžu hodit letající talíř. A jestli ten pes chytne, tak to je best dog ever. Hey, wanna play? Wanna play catch? Wee! Best dog ever. Okay, bring it back. Aport. Musím ho nějak pojmenovat. Budeme mu říkat... Good boy. Já nevím. Já nejsem dobrý v pojmenovávání čehokoliv. Už stačí se podívat na můj nick, který je aspoň trošku originální, ale to jsem myslel, jak mi bylo asi 5 let. A Doggy něco našel, nebo ne? Já si myslím, že to nikdo není, Clementine, takže... Oh, to vypadá jak jídlo. Ale asi prázdné. Sakra. Empty. Better keep looking, boy. Já ho pojmenuji prostě pes. To je jasné. No v nějakém filmu. Pse! Jo, tak to si krásně vydedukovala z toho, že je úplně rozmrdaný. Hodíme si ještě jednou letající talíř, proč ne? Teďka to třeba hodím a ten pes skočí do zombíka. That's what she said. A kurva, já jsem to věděl. Já už jsem tam čekal zombika, pane bože. Už to neházej. I bet you miss this. I sure do. Takže teďka půjdeme za tím pejskem a zeptáme se ho, kde je kurva nějaké jídlo. Hey boy, what's the matter? Uh-oh. Se podívej tam, kam se dívá, ježišmarja. We have to be quiet. Talk to dog. Promluvíme se psem. Ten zombie ještě žije. It's okay. He's dead. He's not. Look, you can see the bite. Looks like he tried to cut it out. But that never works. Ever. To není pravda, to fungovalo v seriálu. Říkám, že není mrtvý. It's okay. We're smart. He's not. We're smarter than all of them. Bohužel je jich asi 100x víc. Takže opatrně vezmeme ten nůž. Nebo taky ne. Tak. Hey, it's okay, boy. Shh.
He can't hurt us. Think he had himself tied up? Or did someone force him to do this? That looks like it hurt. No, it doesn't. He's dead. Já bych zkusil jít do prdele, ale to nejde. Takže to zkusíme vzít asi znova ten nůž. Že nic jiného nám už nezbývá. No tak já bych chtěl odejít, ale to nešlo. Oh, větev, logika. Jiný zandan. No. Stand back, okay? Takže prostě jednem přes levo, no. A mrt. To nebylo dost, teď si musel tvar rozbil. Aha, tak jo, bylo. Auč. Vem ten nůž? Já jsem říkal, že to nebylo dost. Tak ho jebni pořádně. Do třetice všeho dobrého. Ježíš, tak kolikrát ještě... A to už vypadá, že dost. Kurva, jsem se lekl. Ty, jestli potkáš nějakou hordu zombíku, tak si tak v prdeli. Já bych možná to ještě double checknul teda. Takže přece jenom to ještě nevy... První vememe nůž, ten je důležitý. Yes. Máme nůž, který se vždycky hodí. Čistíme svoje kalhoty. Což není moc logika. OK. Já jsem mu chtěl ještě prohledat kapsu. No, takže už se nikdy nedozvíme, co měl v kapse, náš drahý zombíček. To barbecue už to je tak dlouho, že prorostlo kotel. No, každopádně máme nůž, tak teoreticky bychom mohli... tady je nějaká mraznička přenosná. Please let there be something good in there. No, tak to zvedni. A bude tam zombie hlava. Oh god, no food on the grill, nothing in the cooler. Nezajím moc tam teda. No, ty jsi taky scavenger, ale. Že teďka tady budeme chodit doleva a doprava. A budeme doufat, že najdeme nějaké. Tady je. Odpadkový koš, kde jinde by mohlo být jídlo? Well. Here we go. Oh my god. Thank you. Look, to věděl prostě. Let's see what's inside. A díky tomu, že teďka máme ten nůž, tak to můžeme i otevřít. Jebni to tam a drž pí... Please don't be bad. Nebude bad, proč by bylo bad? Takhle blízko ta ruky, je. Jak to přežila tak dlouho. Vypadá OK, ne? Thank God. Takže si dáme fazole a budeme pořádně prdět. A dej něco tomu pejskovi. Máme pejska. I guess you are pretty hungry too. Přesto nezažereš celou konzervu fazoli. Here you go. Hey, you don't eat it all. Ty zasranče! Zabij ho! Ne, kde mám ten crosshair? Zasraní pejsci! Here you go.
Já bych to nejradši teďka vrátil. Pojďme se doleva. Nuž! Píchni ho, napíchni ho. A do hlavy ho píchni, ale. Ach jo. Takže bohužel ani pejskou muž se nedá v této době věřit. Tebě ho bude líto a my taky. Prosím tě, zabij mu mozek hlavně, znič mu mozek, aby se neproměnil v ten zombík psa. My jsme se najedli asi tří fazolí, než nás někdo pokousal. Au. Všechno je v prdeli. Teďka se to musí zvrátit, prostě to je přesně ta chvíle, kdy najdeme tu skupinu nějakých přeživších. No už jsem myslel, že to jsou stany. Sakra! Jinak, jak asi víte, tak v této hře jsou různé volby, že si musíte třeba vybrat, koho ze dvou lidí zachráníte nebo tak, které potom jakoby záleží na tom, sakra, teď se nemůžu vymáčknout, protože to je tak emotional shit, který potom vlastně následuje, se přenáší do dalších epizod a do, kdo ví, kam až daleko. Že třeba pak potom vám zachrání život někdo jiný a tak dále. Že ten příběh se prostě mění podle toho, jak... Takže tady usnem. Ten příběh se mění podle toho, jaké uděláte volby. No a teď je přesně ten okamžik, kdy nás někdo najde. Zombík. Nebo dva. Díkej, prosím, to zvládneš. Ty máš jenom pokosanou ruku. Běž. To nejde. Yes. Vem si žiby. Daryl style. I'm out. Grab her, let's go. Come on, kid. We gotta get him. Jsi ani nevzal ty šípy, tak to není moc Daryl style. Takže nás konečně někdo zachránil a nebudeme na... On our own, nebo ne samotný. Kdo tě kurva stříhal? Yeah, we're good. Hey, you all right? No, já jsem v pohodě. No, asi jo. I think so. Pokosil mě doggy, tak třeba ze mě bude zombík. Další epizoda bude v nebi zlým.
a se všema ostatníma. A musím říct, že Omida a Kristi se teda... I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you. Jsem samotná. Everyone I know is gone. It's just me now. I'm sorry to hear that. I just lost a sister. We've all lost folks. Well, I'm Luke. And this is Pete. Hey there. Hi. I'm Clementine. It's nice to meet you, Clementine. But for now, we're going to take you back to our group. Okay, we got a doctor with us. Ah, super, takže tam doktor. Oh shit! What is it? Ne, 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 to byl pes, to je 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 pes. No, it was a dog. I didn't see any dog, Clementine. Come on, kid. Ne, se na to podívej. No, it really was a dog. Please, believe me. Look, I want to, kid. I gotta believe my own two eyes first, and I didn't see no dog around. No, it was from before. Už mi věřte, pro Boha. All right. Let's see it. Whoa, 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 hey, watch yourself. Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay? Ale od psa. Au. See? Is it like she says? Well, could be a dog. Hard to say. So where'd this dog go? Tam ho zabila. The one that did this. No, what does that matter, Pete? Seriously, I want to know how believable her story is. Musíme jí říct pravdu, mu. I killed it. What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it? What would you have done? I don't know. Asi tak. It attacked me. Still, you don't... You don't kill dogs. Ne, aha, logika. Clementine? Yes? You telling us the truth? Ano, říkám vám pravdu. Look me in the eyes. What do you think? Co si myslíš? What do you think? Se dá být agresivní. Jenom... All right, Clementine. That's good enough for me. What? Hey, that's not even an answer. She doesn't like someone calling Víte, her a liar. Neser mě. I wouldn't like it either. I've got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker. Bullshit detector. You don't always beat me at... All right, how can you be sure? Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first. Dobře, takže se... You're gonna like this. Naštěstí dostaneme. You don't have to remind me of that, boy. Takže jim se asi taky něco stalo, sorry, že... Sir. Že tam někdo byl pokousán a stal se zombíkem a vybil půlku grupy. Což asi je docela logické, že se stane. Co byste dělali naši verní pejskové, kdyby vás pokousal zombík? Ukázali byste to svojí skupině, nebo... Clementine, are you feeling all right? I'm fine. Nebo byste to prostě skryli a stali se zombíkem a sežrali je? Napište do komentářů. Teďka ještě mě... Takže jsme omdleli a myslím si, že parádní čas teda na ukončení další epizody, takže děkuju za zhlédnutí, like, comment, subscribe, jestli se vám video líbilo. Sdílejte se svojí babičkou, určitě si klikněte pro další epizodu, pokud chcete vidět, co se stane s Clementine dál a čus, naši verní pejskové. Běž doleva, zombík. Dat action dol. Ne, běž. Rozmrdej ho. Doleva, uhni. Rozmrdej ho. Jo. A utíkej. To je solid action, do toho nepadej, to tě vezme, kurva. Nech mě ty zmrde. Dobře. To ji naučil Lee. Aaaaaa.